Tak dobrý den, já vás tady vítám. Sedím tady s panem Hovoreckým, který teda by se nám mohl představit, proč jsme ho tady pozvali do tady toho projektu. Já děkuji za pozvání. Jmenuji se Juraj Hovorecký, jsem vedoucím oddělení aplikované filozofie a etiky na Filozofickém ústavu Akademie věd. A předmětem mého zájmu je zejména technologická etika. Zajímají mě otázky kolem etiky umělé inteligence, ale taky věci kolem sociální robotiky, ale i takové ty větší filozofické otázky, které se týkají AI, počítačů a podobně, například zda mají vědomí a zda jsou citlivé bytosti a podobně. Dobrá, a my dneska se budeme bavit o tom, proč vlastně tady AI máme, jak s ní pracovat a jaké to může mít dopady etické a ekologické v rámci projektu AI dnes a i zítra. No a já se teda úplně ze začátku zeptám, jestli ve vás AI vbudí nadšení anebo strach. Strach ve mně určitě nebudí, ale budí ve mně jakési opatrné nadšení. Opatrné nadšení v tom smyslu, že takhle, nejprve bychom si měli trošku vyčistit ty termíny, které používáme. Když lidi říkají AI, hlavně poslední 2-3 roky, tak opravdu myslí jenom velice malou podskupinku obecné umělé inteligence, která je takzvaná generativní, to jsou všechny ty jazykové modely, multimodální modely a podobně, ale to je opravdu jenom velice malá kapitolka v dějinách umělé inteligence, která je tady s náma od 60. let. Známe ji prostě i ten váš počítač, který máte před sebou a prostě i váš textový procesor, to je zatím je nějaká umělá inteligence, velice rudimentální, takzvaná semantická, to znamená nějak jako přesně definovaná, co má dělat. A k ní se paralelně vyvíjela dlouhou dobu takzvaná jako syntaktická nebo neurální umělá inteligence přes ty takzvané neuronové sítě, které možná jako znáte. A tam je právě jako tendence nechávat tomu systému jaksi volné působení, trénovat ho na nějakém obrovském množství dat a uvidíme, co bude dělat. A ukazuje se v těch nejnovějších modelech, že je to geniální nástroj na produkování textů, ale vlastně produkování dneska už téměř čehokoliv, co vyžaduje jakési syntetické pořadí, to znamená obrázků, videí, zvuků, hudby a podobně. No a zároveň je to jako neskutečný optimalizační nástroj. Vlastně to byla původní myšlenka za umělou inteligenci, bylo najít nějaký nástroj, který nám bude pomáhat v těžkých úkolech a to ona opravdu dělá. Takže pokud to bude dělat dál, nevidím důvod, proč bych k ní být nějak skeptický. Dobrá, takže vidíte, že to plní ten účel, který to má? Ano, tak jak to bylo nadizajnováno původně, tak to v mnoha oblastech lidského života od medicíny, cez strojírenství a popsaní textů hraje velice důležitou a pořád větší roli. Otázka ale je, zda to má nějaká omezení, která jsou, řekněme, nejenom právní, ale i etická, ale taky prostě racionální. Za to chceme používat tím způsobem, jak ten trend momentálně naznačuje. A jak byste vysvětlil lékovi, že v čem je to vlastně tak, v čem je ten boom, v čem nám to pomáhá tak moc? Proč je to tak zásadní pro nás, jako pomocně? Ten poslední boom, který vidíme, vlastně bourá velice silný stereotyp, který byl, řekněme, i filozoficky silně fundován, ale i prostě v oblasti speciálních věd jako psychologie a tak dále byl dlouho silně etablován. To je představa, že nějakým zvláštním módu je náš jazyk opravdu unikátní lidský produkt. A on samozřejmě tyhle ty aspekty má, protože my v té přírodě ano, vidíme nějaké náznaky u nějakých živočichů, že mají nějaké komunikační metody a tak dále, ale ten způsob produktivity a jakési nekonečné možnosti, kterou nám dává lidský jazyk, tady zatím nijak duplikován nebylo u umělých systémů. A teď se nám ukazuje, že to vlastně není tak těžké, jak jsme si mysleli, že to může být. A dokonce se nám ukazuje, že to funguje na nějakých, jako aspoň v téhleté oblasti, ty umělé inteligence, na nějakých úplně jiných předpokladech, než jsme si mysleli, že by to mělo fungovat, když jsme začali o jazyku se bavit seriózně v druhé polovině 20. století. Jo. Dobře. A čím byste teda řekl byste teda, když vezmeme v potaz tady to, jak nám to pomáhá, tak berete z vašeho pohledu jsou ta rizika větší? Třeba když už můžeme vzít teda i ty etický, zrovna tady v té otázce. Takhle. Je potřeba rozlišit rizika a rizika. Já jsem jako celkem nerad,
když se debata o rizicích zvrhne na to, zda v nějakém dohledné době nám tady hrozí superinteligence, to znamená, že nás ty systémy nějak jako si podřídí, převezmou, budou inteligentnější než my. I když je mnoho lidí a jako pořád víc a víc lidí, kteří si to nějak začínají myslet. A ono se to i tak dezinformativně docela šíří, tady ta myšlenka. Tak já jsem prostě k tomu zatím veliký skeptik. Jo, takže můžeme tady to riziko vyloučit? Můžeme říct, že umělá inteligence nás... vyloučit, ale jako, jak říká jeden můj kamarád, informatik to je stejný problém, jako řešit problém přelidnění na Marsu. Dobře. Jednou ten Mars bude přelidněn, ale proč bychom ten problém měli řešit teďko? Jo, takže vám to teď nepřijde reálný jako nepřijde problém. Mi to jako opravdu, teď vyšel před 2 týdny, nebo tak ten report AI 27, který říká, že tohle nám hrozí už jako ve velice krátkém časovém horizontu, kolem roku 2027 a do roku 2030, ale já nenacházím ty argumenty úplně přesvědčivé. A jak by to prakticky mohlo vypadat, když si tak představíte, že by teda zotročení AI nějakým způsobem, jak byste to jako vysvětlil, jak se to vlastně může stát nebo nemůže stát? Čím byste to vyvrátil? No jakože, takhle. Jak by se to mohlo stát, tak ty fantazie tady máme jako ze sci-fi literatury už hodně dlouho, ale co chci zdůraznit je, že ta představa zatím je nějaká taková, že na nějakém stupni vývoje ta umělá inteligence prostě bude znát všechno a ještě mnohem víc, než můžeme my jak znát. Ona si z toho odvodí vlastně svoje vlastní postavení v tom světě, které má. A to jí přivede k tomu, že nějak to postavení začne měnit. No a my jsme tam jakýsi malý hráč, který jednou historicky někdy stvořil, ale prostě pro její další vývoj nemá žádné opodstatnění, takže tohle je ta úvaha. Ale takhle, ta moje skepse nepramení ani tak z toho, že si nedokážu představit tohleto jako možný scénář. On je možný. A problém je spíš v tom, že jednak teda v tom, co zatím vidíme v té oblasti umělé inteligence, tak nějaká vůle, to znamená nějaká schopnost něco měnit v tom samotném systému, v těch systémech není. Oni nejsou nadáni tohletou schopností. Jako takže bychom mohli říct, že to technologicky zatím není možné, nebo tam nevidíme náznaky toho? No, já si myslím, že prostě jsme tak daleko toho, že ty náznaky jsou velice slabé a zatím ne až tak zajímavé, ale taky se to vztahuje k tomu tématu, kterému se později dostaneme, a to je životní prostředí. Jsou nějaké studie, které ukazují, že na to, abychom tuhletu superinteligenci mohli vůbec mít, tak by to vyžadovalo také množství energie na udržování téhleté superinteligenci při chodu, že to vlastně jako není energeticky možné. Jo, že možná je to možné výpočtově, ale ne ve smyslu čistě materiální. Jo, takže z toho materiálního hlediska to není ještě možné. Nemyslím si, že to je prostě otázkou nejbližšího dne. No ale teda takže prostě, když tohleto velké téma jako odsuneme bokem, tak nám dostává pořád ještě mnoho dalších menších problémů, které jsou tady ale už teď, nebo budou tady prostě v nejbližší době, a na ty bychom se měli zaměřit. A mohl byste tak stručně shrnout ty etické problémy, nebo rizika, když tak vezmeme, co nám teď tak hrozí? No, jako už se o nich nějak mluví, a začnu prostě nějakými, které jsou obecně známé, a to je například prostě zásadní změna sociální sféry, povaha práce. Kdybych já byl kreativec, tak se opravdu vážně obávám o své řemeslo. Tak já už bych se měla bát, jo? Kdybych byl prostě knižní editor, tak se taky hrozně bojím. Protože já už si prostě, ještě před 5 lety jsem si pro svoje anglicky publikované články musel najímat rodilého mluvčího. Já teda mluvím velice dobře, v Americe jsem byl vzdělán, ale to mi pořád nestačilo na to, abych měl tu jako dokonalou angličtinu. Musel jsem si na to najímat nějakého rodilého mluvčího, a to už teď opravdu nemusím. Prostě hodím to do systému, pak si to ještě sám zkontroluji, proběhnu to a tak dále, ale prostě už ten systém to dělá na opravdu vynikajícím způsobem. Takže tyhle sociální efekty jsou podle mě jako nabílední, prostě ten svět se bude měnit v téhle, řekněme, oblasti zaměstnanosti a tak velice radikálně, velice brzo. Takže bychom mohli říct, že to je nejvíc aktuální riziko? Spolu s jiným rizikem, které já vidím stejné, ne-li možná ještě horší, a to je vliv na demokratické procesy a vůbec rozhodování, dezinformace a celá tahle ta situace kolem, řekněme, informování. A mohl byste to trošku popsat? Jak všichni víme, tak systémy obdobně generativní jsou opravdu skvělé v
produkování článků, mediálních výstupů nebo přímo videí a tak dále. A je opravdu jenom otázkou času a financí a zájmu někoho na druhé straně, kdo si prostě řekne, že bude ty zdroje jakým způsobem posouvat a my už jsou nějaké náznaky toho, že se tak děje. Když krmíte Wikipedii nějakými nesmysly a ty systémy se často učí prostě z otevřených zdrojů, kterým je například Wikipedie, tak se pak i ty výstupy těch generativních modelů začnou tímhletím směrem mírně posouvat. A to je velice nešťastné. Já jsem už jako u minulých amerických voleb posledních měl takovou predikci, že si myslím, že je vážně ovlivní nějaké deepfakeové video. To se nakonec úplně nestalo, ale očekávám, že prostě ve velice brzkém časovém horizontu se tady rozmohou deepfakeová videa, která velice vážným způsobem... A to se vlastně i děje. To se i děje. Tak vážná, ale... Není to tak vážně, že vlastně nebyl žádný nějaký zásadní moment, kdyby to opravdu posunulo nějak tok historie, ale očekávám, že se to jako brzy stane. A jak bychom tomu mohli zamezit? Máte nějaký způsob? To je velice těžké. My vlastně... Ano, to je nějaký souboj dvou technologických postupů. Jeden je říct, že odpovědnost je na straně těch producentů, například tím, že každé deepfakeové video nebo každé video otvořené umělou inteligencí by mělo být nějakým způsobem markováno, měla by tam být nějaká prostě stopa, která naznačuje, že je takhle vyvoláno, nebo by měl být posluchač, čtenář, nebo divák upozorněn, že tohle to vidí. No ale my samozřejmě dobře víme, že špatní hráči tohle to respektovat nebudou. Takže určitě. Pak je tady druhá metoda, to je nějak vyvíjet nástroje, které to budou detekovat, ale ten souboj prostě je těžko vyhrát. To je... Technologie se posouvají si i ty detekční nástroje, ale nikdy nebudeme mít 100% jistotu, že detekujeme všechno s nějakou vysokou mírou přesnosti. A bylo by za vás v pohodě udělat nějaké opatření, které by právě ty tvůrce nějak zavazovalo, aby vlastně ta opatření dělali, aby informovali o tom? Já si myslím, že je právě jako, tady se hrozně hezky ukazuje, že seberegulace firem nebo celého odvětví prostě nefunguje. Ano, ty firmy budou do nekonečna tvrdit, že pracují pro naše dobro, ale nakonec jejich primárním zájmem jsou peníze. Oni prostě jsou tady na to, aby vydělávali peníze a když to znamená prostě ohnout si zákon nebo prostě obsadit nějaké teritorium, které ještě není regulováno, tak to rádi udělají. No a v tom se mi právě zdá, že je velice silná pozice státu nebo obecně jakéhokoliv regulačního úřadu, který tady má volné pole působnosti na to, aby nám řekl, i nám, i uživatelům, i těm providerům, jak to teda má být. Nastavit prostě pevná kritéria, co se může a co se nesmí. Jasně. A co můžu jako jedinec udělat, abych rozpoznal tady ty videa? A nebo texty vlastně, jakýkoliv obsah? To, co děláme, když hledáme obecně spolehlivé zdroje informací. To znamená, koukám se, odkud to přišlo, co to je za zdroj, zda to pochází jenom od mého kamaráda a on to prostě skopíroval někde z YouTube, nebo je zatím nějaká historie lidí, kteří jsou kredibilní, mají za sebou historii žurnalistickou nebo kreativní. A prostě pokud to není anonymní, pokud je to dohledatelné a vidíme, jak je to ozdrojováno a podobně, to je ten nejlepší, ale zároveň těžký způsob, jak k tomu přijít. Jo, a zase v textu může být taky zdroj ČTK. A nevíte, jestli to tam doopravdy bylo. To jasné, ale můžu udělat ten další krok, že se podívám teda na ČTK jestli to tam doopravdy je. Zveřejňuje všechno. Jo? Takže ověřovat. A já se ještě teda vrátím k tomu riziku té ztráty práce, k tomu sociálnímu. Řekl byste, teď tady projel na sociálních sítích ten trend s tvořením obrázků ve stylu studia Ghibli. Jo. Tak mohl byste nám k tomu něco říct, jak vnímáte, jestli to je etické, neetické, jak tomu třeba zamezit, jestli vůbec lidi vnímají, že je to nějaký problém? Tohle je velice zajímavá otázka, protože obecně v povaze všech těch generativních systémů stojí trénování na tom typu dat, které oni vyžadují. Buď jsou to prostě výtvarná data, když děláte nějaký generátor, řekněme, uměleckých děl, nebo těch obrázků musíte mít nakoukáno hrozně moc mangy a anime, abyste tohleto, a teď nakoukáno myslím jako trošku v metaforickém smyslu, ale prostě musíte s tím být konfrontováni. A
obecně musím říct, že já s tím mám jakýsi problém. Problém je ten, že takhle, ještě bych řekl, že jako historicky se ty velké modely tvářily, že oni jsou jako nad věcí a že když někdo zveřejní svoje jakékoliv dílo nebo tak na internetu, tak vlastně ho dává k dispozici k nějakému způsobu užití. A to, že hold on nedohlídl nebo nedohlídla, že já jsem ho tam dával v dobré víře, protože jsem chtěl posluchačům alebo čtenářům ukázat, jako mám skvělou knížku nebo povídku. A to, že ona byla pak použita k něčemu jinému, k trénování dat, tak ty firmy říkají, to je v pořádku, my prostě to dílo tam vyselo, tak my jsme ho použili. Ale mně se zdá, že jako autor bych měl mít nějaký typ kontroly nad tím, jakým různým způsobům se moje dílo užívá. A když ho někdo použije, řekněme, sarkasticky, nebo prostě ho obrátí na ruby, nebo nějakým jiným způsobem jako využívá, tak všichni asi tušíme, že nějak mi je dlužen. Jo. Nějakým způsobem parazituji na tom, co jsem já vytvořil a já bych za to měl být buď odměněn, nebo aspoň jako uveden jako původce a tak dále. A to se v těchto systémech opravdu nedělá. Teď u toho Ghibli oni měli nějakou domluvu s tím studiem. Měli? To ani nevím. Myslím, že ano, že by to jako nebylo takhle jednoduše možné, kdyby tam ta domluva nebyla, ale už jsem viděl, že se jako na českém internetu roztrhl pytel jako s ladovými obrázky a patem a matem a takovými tím jako ono je zajímavé, že to neukazuje, že to taky ukazuje jako sílu prezence na internetu jednotlivých, řekněme, autorů, protože když tam dáte jako náhodného českého autora Načarackého nebo prostě nějaké jako i celkem známé jméno z literárních výtvarných kruhů, tak to není schopen replikovat ten systém. Prostě těch děl je tak málo v kontextu všech ostatních děl, že je to pro ně irelevantní, ale takovej Lada byl jako reprodukován 10 milionů krát a to už jako systému stačí na to, aby prostě ty ladovské linie dokázal nějakým způsobem reprodukovat. A zase, jako co na to budou říkat prostě dědicí Ladova díla, nebo Krteček je další případ. Krteček se dá reprodukovat, ale tam je jako celkem jasná ta linie, komu to patří, ty autorská díla. Jo? Takže já to vidím jako celkem značné problémy. Probíhá v Americe zajímavý soudní proces, kde New York Times žalují, a teď myslím, že právě OpenAI, protože oni tvrdí, a mají na to nějaké studie, že takhle, New York Times je obvykle za nějakou paywall, to znamená, vy se k němu nedostanete, prostě zřejmě k starším číslům se vůbec nedostanete, a pokud nemáte zaplaceno, ale tyhle velké firmy co udělají? Oni si to zaplatí, ten vstup, a pak to jako, pak na tom přestoženou ty svoje systémy. No a redakce New York Times tvrdí, že se jí podařilo ukázat, že kdyby ten systém nebyl trénován na tom obrovském datu ty velice stylově čisté angličtiny, kterou ten New York Times si drží, takže ten ChatGPT má jiné výstupy, než má teďko. Jo? Tak já nevím, jestli se to dá úplně jako, prostě za tím je nějaká zložitá matematika a podobně, ale je to zajímavý pohled, že vlastně vy můžete parazitovat na jednom konkrétním zdroji, který je tak důležitý. A vy samozřejmě můžete posílit tu sílu v tom trénovacím modelu, že zaměř se na tohleto, protože tady je ta angličtina úplně nejlepší. No a pak je teda opravdu otázka, zda ty velké systémy nedluží něco žurnalistům, který se snaží mít svoji angličtinu perfektní a hold máme z toho ten sekundární. A je zatím to vzdělání všechno, no určitě. A napadá vás, jak se to třeba v budoucnu bude řešit, nebo jaký by mohly být ty restrikce, co by tady tomu zamezily? I třeba u těch obrázků. No, jako jeden ten způsob, který se už testuje, je prostě jakési dobrovolné, nebo prostě jakési vzdání se, nebo deklarace, která říká, já nechci, aby se moje tvorba na tomhletom podílela. Jo? Že prostě opravdu by bylo podle mě férové, kdyby ty trénovací systémy jakéhokoliv modelu měli tuhletu možnost, že já jako autor řeknu, já nechci, aby moje díla do tohletoho vstupovaly, a pak je volbou každého z nás, aby prostě se k tomu nějak vyjádřil. No ale pak zůstává pořád otázka jako těch děl historických autorů, kteří už zemřeli, kteří už nemají jako dědice intelektuálních práv a podobně. Takže to jako nemáme zase žádné jednoduché řešení. A když to vezmeme z toho etického hlediska jednotlivce, přijde vám v pohodě třeba
hodně i třeba strany politické si generovaly Ghibli obrázky a řekl byste, že je to v pohodě používat to na ten marketing, protože přece jenom to zase generuje ten zisk nebo nějakou tu moc. Myslíte si, že tohle by mělo být nějak ošetřeno? To se obávám, že nijak ošetřit nejde. Prostě když dáte lidem k dispozici nějaký nástroj, a navíc ho tam dáte víceméně zdarma, bez nějakých omezení, to je taky pozoruhodné, že ty modely se produkují, jsou nám k dispozici a obvykle tam není žádným drobným písmem napsáno něco o nějakých restrikcích. Jo? Dokonce oni se často zbavují povinnosti tím, že tam napíšou do toho právnického textu, že to vznikající dílo, které vzniká, je vaše dílo. Takže vlastně a tím pádem se zbaví jakékoliv odpovědnosti, protože jako hold a se svým dílem samozřejmě nakládejte, jak chcete. Takže, no jasně, takže spolu teď vlastní ty Ghibli obrázky. Takže vlastníte tyhle ty obrázky a ale takhle, mě to vede k té úvaze, kterou bych tady jako rád posunul jako tu agendu, která mě opravdu silně zajímá, a to je nějaká ta environmentální stopa umělé inteligence. Určitě. Protože tohle je právě oblast, kde se ukazuje, že, a to mimochodem připustil i samotný OpenAI, že ty Ghibli obrázky generovaly tak hrozně moc zájmu o ten problém, o to generování, že se jim začaly jako bortit jejich datacentra. Aha, Oni na to pak dali nějaké omezení, protože to je opravdu něco, co je výpočetně velice náročné. Aha. Bude to pořád náročnější, protože pak začneme přistupovat těm videům a podobně, které jsou ještě jako náročnější. Na vytvoření, a to je náročné komputačně, tím pádem náročné energeticky, no a tím pádem náročné na zdroje ze životního prostředí, nebo prostě environmentální zdroje. Mohl byste lajkově jen tak propojit, když mám teda ChatGPT, já tady mám nějaký prostě stránku, kam něco napíšu. Co je ta energetická stopa zatím? Co se vlastně děje? Proč to spotřebuje tolik energie? To je vlastně hrozně zajímavá úvaha, na kterou málo myslíme. Když já si můžu říct, co je tam, proč o tom vůbec mluvíme? Když já do ChatGPT něco zadám, tak energetická spotřeba mého počítače se absolutně nijak nemění. Ta je prostě, mně to nestojí žádné peníze, protože hold to promptování je, jako můžete si koupit nějaké nadstavby, ale prostě jako to základní promptování je zdarma. A zároveň prostě na tom mém počítači se nic extra nezměnilo, ani moje spotřeba energie nestoupla a tak dále. A zapomínáme na to, že to všechno, ty výpočty se dějí někde v pozadí, jsou internetem komunikovaný tam a zpátky, a to všechno se děje v obrovských datacentrech, které vyžadují opravdu 10 000, 100 000 až miliony procesorů, které jsou sice jako sami o sobě energeticky málo náročné, jako jednotlivé kousky, ale když jsou prostě takhle v konglomerátu, tak už začínají být seriózním zákazníkem. Co se týká spotřeby, a hlavně musí běžet 24 hodin denně. Tam nemůžete mít nějakou pauzu, prostě, protože pokrýváte celý svět, máte různá časová pásma, a to prostě je velký proces. A ten velký proces je to taky proto, že každé takové generování musí procházet pořád většími a většími sítěmi, které kdysi měly 100 000 jednotek těch nodů nebo těch uzlů, dneska mají miliony a někdy často i miliardy v těch současných modelech. A teď si představte, že vlastně a ty sítě fungují tak, že na každý jeden prompt ona musí nově propočítat celý ten výsledek. Jo? To jsou vlastně zařízení jako na rozdíl od toho klasického programování, kde se děje něco takového, že vy něco napíšete, uložíte to v paměti, máte tam prostě nějaké tabulky, indexy a podobně, a když něco potřebujete, vytáhnete si to z té paměti. Jo. A ta paměť je energeticky téměř jako nulová, na nákladově. Kdežto u těch velkých modelů tam paměťové systémy nefungují. Není to úplně pravda, už dneska se nějaké formy paměti užívají, ale prostě klasický ChatGPT žádnou paměť nemá. Takže to musí vždycky dělat. On všechno musí počítat nově a nově. A to je samozřejmě obrovský energeticky náročný proces. A z toho nám teď vyplývá otázka, proč by společnosti platili za moje generování studie Ghibli, když já to mám zdarma. Proč byste to tak...
protože oni na tom trénují ty svoje modely. Každý ten nový, prostě ty sítě jsou samoučící. Každý jeden prompt, který zadáte, mírně mění tu síť. Sice hrozně málinko, ale nějakým způsobem ano. A zejména ta vaše interakce, když říkáte, ne, ještě uprav tohleto, protože to není podle toho mého zadání, on to zase musí celé propočítat. Tak to jsou nějaké optimalizační kroky, které jsou pro ně jako učícím algoritmem. A protože oni potřebují ty svoje algoritmy dělat co nejlepší, tak prostě my jsme pro ně nejlepší zákazníci. My to testujeme v tom reálním provozu a umožňujeme jim zkoušet prostě různé, proto se tam chrlejí pořád ty modely každý týden nějaký nový, protože mají jako nápady, jak to všechno, jak to změnit. A my jsme pro ně ta klientela, která to pro ně testuje ve velkém. A ještě zadarmo. A jako je v tom jistý paradox, že ty velké společnosti na tom příliš jako zatím nevydělávají. No? Ale tendence jako vůbec bych se nedivil, kdyby za 2 roky bylo všechno tohleto placeno a zoptimalizováno. Nás nechají zvyknout si na ten luxus a pak. No a já bych se teda ještě zeptala, jestli byste nám mohl přiblížit, co je to Water Footprint AI a jak vlastně souvisí voda s tady těmi zařízeními. Jo, takže já už jsem trošku naznačil, jaké jsou tam problémy s tou energetikou. Já ještě možná řeknu jednu věc, že když vůbec vznikají první datacentra, dávno předtím, než nějaké ty systémy umělé inteligence začaly být populární, tak se často stavěly v severských zemích, místa jako Island nebo Dánsko, Irsko, které byly vlastně svým povahou jsou jako chladné ty země, co není náhodou. To je pro tyhle ty systémy důležité, protože jak máte obrovskou spotřebu energii, tak ona zároveň zahřívá celý ten systém. Jo. A na to, aby ten systém fungoval optimálně, musí být schlazován. Na tom severu, když to řeknu velice triviálně, stačí otevřít okno. Jasně. Ale problém začíná nastávat, že energie v těchto zemích není úplně levná, tak ty datacentra se začaly stěhovat do oblasti, kde ta energie je opravdu levná. Takže dneska je mnoho z nich jako v Texasu, protože tam se těží ropa, je tam jako levná energie, ale taky jako v Jižní Americe, teď se to začíná přesouvat do Afriky a tak dále. Země, kde je relativně levná elektřina. No ale něčím to potřebujete chladit. A ideální způsob chlazení je vodní chlazení. Přičemž opět platí, že tu vodu nějakým způsobem degradujete, když ji posíláte do těchto chladících systémů. Ano, můžete mít jako nějaké izolované okruhy a tak dále, ale prostě obecně platí, že potřebujete, a to jsou doslova miliony litrů vody, abyste ty datacentra konstantně chladili, co přispívá v těchto, a jak jsem říkal, to jsou často jako vyprahlé oblasti nebo oblasti prostě, kde je teplo. Ta voda by tam měla sloužit a něco úplně jiného a vy ji degradujete tímhletím způsobem, čím jenom dále přispíváte prostě k tomu zhoršení problému. Klimatické změny a podobně. A některá média, proletěla taková informace médií, že jedna konverzace s chatem GPT vypije sklenici vody. Myslíte, že je to reálná představa? To si myslím, že bude škálově mnohem menší, protože těch konverzací probíhá jako miliardy denně a tolik toho zase ten systém nespotřebuje. Jako ty reální čísla se dají jako celkem rychle dohledat, ale řekl bych, že ta spotřeba je rádově jako menší, jenže v tom oběhu a kvantu toho využití, které máme, to samozřejmě růste. A takhle, já chci říct, že to je lokální problém. To je lokální problém pro ty místa, kde ty datacentra jsou. Jo. A je rozdíl mezi skleničkou vody někde v subsaharské Africe a někde prostě ve Wisconsinu. Jo? Určitě. A protože v jedné zemi to nemusí způsobovat vůbec žádný problém, ale lokálně to může způsobovat obrovské problémy. Takže byste řekl, že to spíš to umístění těch datacenter je větší problém, než to chlazení tou vodou? Oni prostě jdou, jako to je nějaké ekonomické rozhodnutí, zatím kam půjdeme. Voda, žel, je pořád ještě velice levná téměř kdekoliv na světě. Ta elektřina už ne. Tam jsou jako velké regionální rozdíly nebo rozdíly mezi zeměmi. Takže ty velké firmy se prostě orientují zejména podle ty ceny energie. No ale když to zrovna postaví v zemi, kde by ta voda, jako je ty vody obecně málo,
tak tím prostě degradujete celý lokální ekosystém, protože hold všechno směřujete k nějakému jako údajnému pokroku, ale prostě, který znamená lokální degradaci. A myslíte, že by ty společnosti měly být zodpovědné za to, aby tam tu vodu zase dodali zpátky, nebo aby to nějakým způsobem vyvažovali? No oni obecně zajímavé na tom je to, že všechny tyhle ty velké společnosti se ještě před 10 lety, nebo prostě když narastalo to povědomí o klimatické změně, tak většina velkých IT firm se zavázala k tomu, že nějakým způsobem bude snižovat svoji energetickou závislost, bude přecházet na zelené energie, nebo prostě nějakým způsobem stabilizovat tu svoji zátěž na prostředí. Ale právě s rozvojem těch obrovských systémů se jim to nedaří. Oni prostě musí se odklánět od sami sebou uložených limitů, které si dali, právě na to, aby na tom globálním trhu soutěžení o to, kdo bude mít nejlepší model, byli jako vepředu. Takže tady se mi zdá, že ta regulace vlastně není zatím téměř žádná. A byla by potřeba. Byla by potřeba a zase samoregulace těch firm tady fungovat nebude. Tady potřebujeme opravdu jako regulace třetích stran, nejlépe státu nebo prostě jiných hráčů, kteří nad tím mají moc, aby tohle to nějak omezovali. A my jako jedinci, myslíte si, že je ta zodpovědnost i na nás za to používání AI? Protože přece jenom, když bychom si řekli, že v dnešní době čím dál častěji se ChatGPT používá jako Google, když se někomu nechce něco hledat, tak si to najde. A myslíte si, že i když to má takhle malej dopad, tak je důležité, aby lidi věděli o tom, že to vlastně není podstatný a že vlastně přispívají k tady tomu problému? To je vlastně jako ta osobní odpovědnost za stav světa je tady vždycky na nás nějaká. A je důležité si uvědomit, že co přesně dělám, když nechám něco promptovat. Jak jsem už naznačil, systémy umělé inteligence jsou výborný nástroj optimalizace. Takže jsou nepochybně oblasti, ve kterých je jejich užití naprosto dobře zdůvodnitelné. A mohl byste třeba říct, který to třeba jsou? No, je to například ta úprava těch jazykových textů, nebo prostě nějaké, když jste kreativec a chcete jako ještě lépe jako a rychleji, máte nějaký nápad a chcete ho jako uplatnit, to jsou prostě legitimní způsoby, kde povaha vaší práce umožňuje využívání těchto nástrojů k zlepšení pracovního výkonu. A to může být, já teď mluvím prostě o nějakých intelektuálních činnostech, ale to prostě může být jako v průmyslu, máte nějakou výrobní linku, potřebujete zoptimalizovat její chod, tak zadáte to nějakému systému, který vám prostě řekne, kde máte největší ztráty, jaké se dají dělat úpravy, aby se to zoptimalizovat nebo z oblasti zemědělství. Dneska už téměř jako ty vyspělejší zemědělci už jako nehnojí svoje lány nějak globálně, ale prostě přesně vědí přes satelitní snímky nebo přes nějaké lokální posouzení, kde je to opravdu potřeba, až na nějaký metr přesně, co velice napomáhá prostě snižování spotřeby hnojiv a nějakému cílené starostlivosti o tu krajinu. A to by nebylo možné bez těch systémů. Jasně. Ale co si málo kdy uvědomujeme, je jakési nadbytečné užití těchto systémů. A v nějakém smyslu ta nadbytečnost je jasná i u těch obrázků Ghibli, ale pro mě je vlastně jako mnohem tragičtější, že se internetové vyhledávání začíná nahrazovat vyhledáváním chatem GPT. Když se zeptám chata nebo prostě nějakého jazykového modelu, kde je nejbližší kavárna, nebo kde je v Holešovici nejlepší kavárna, tak mi samozřejmě nějakou odpověď vygeneruje, ale to vygenerování je mnohem náročnější proces, než kdybych to zadal do Google, který to má všechno přesně zaindexováno, jsou tam ty hvězdičky, prostě je to jakási operace, která už je hotová. Nikdo nic nemusí počítat, ty kavárny jsou tady. A mohl byste nám říct ten proces zatím, když to zadám a zadám tam ten prompt, co se děje potom? No to je prostě... Ten systém nic o kavárnách v Holešovicích neví. On se jenom kouká na to, jak v tom obrovském spektru existujících textů, které byly napsány o všem možným, on nachází nějaké propojení na nejbližší, nejpravděpodobnější odpověď na tenhle typ otázky a nejpravděpodobnější slovo, které má užít v dalším tom rozvoji toho samého textu. Jak vidíte, jak to takhle opisují, to je prostě šíleně náročný proces. Jo. A
dochází k odpovědi, která už existuje a která je lehce dohledatelná prostě přes jednoduchý Google search. A jsou takové ty studie, které ukazují, že když zadáte tu samou otázku do chatu nebo do klasického internetového vyhledávání, tak ten proces vyhledávání je 40krát energeticky jednodušší, méně náročný než u těch velkých systémů. A každý jednotlivý to vyhledává. Jo, tak to jsme nahodně, když to je tolik promptů za den, tak to už se nasčítá. No a ještě chci zdůraznit, že a k tomu směřuje ten vývoj žel, že ty modely budou pořád víc a víc multimodální. To znamená, vy zadáte jako nějaký text, on vám z toho vygeneruje nějaké video. Nebo zadáte zvukový pokyn a on to přepíše na text. A všechny to překračování hranic z jedné modality do druhé, z obrazu do zvuku, ze zvuku na písmo a podobně, a jsou ještě náročnější, protože oni vyžadují ještě víc propojení v tom systému, který prostě propojuje každý jednotlivý jako hlásku se znakem a prostě bezpočet jiných spojení, které tam jako mohou být, takže to jsou ještě jako náročnější procesy. Takže prostě buďme si vědomi, proč to používáme a zda opravdu ten akt, který dělám, má vést k tomu, co chci udělat. Jo, teď byl LinkedIn plnej těch obrázků takových jako postaviček, jako Barbie, nebo v těch plastových obalech, kde si každý nechal generovat samého sebe. A moje otázka je jako, že proč přesně tohle děláte? 40krát náročnější. No. A řekl byste, máte na to nějaký návod, jak se teda rozhodnout, jestli se mám zeptat chatu, jestli mi vygeneruje tady nejbližší kavárnu, anebo jestli napsat do Google? Jak to poznám? Já bych prostě řekl, že to slovo optimalizace je tady zajímavé. Jo, prostě budu se ptát, jedna otázka, kterou si kladu, nějaká optimalizační otázka, chci vygenerovat lepší text, než ho mám, chci zlepšit obrázek, na kterém pracuji, chci upravit překlad, který mám, prostě to jsou všechno nějaké úkoly, které jsou rozumné a v rámci toho, jak byl ten systém původně zamýšlen. Jako náhle mu začnete klást otázky, které jsou faktické, tak na to máte Wikipedii, nebo se podívejte jako do jakéhokoliv vyhledávače. Tam už ty odpovědi dávno jsou a nevyžadují nic od vás, jenom prostě ani od toho systému, prostě jenom nějakou jednoduchou indexikaci, která energeticky a environmentálně nestojí vůbec nic. Určitě. Já jsem si teď ještě vzpomněla, že se vlastně teď docela rozmáchlo používání chatu GPT jako psychologa. Myslíte, že tohle je optimalizační nebo není? To je těžká otázka. No jako nepochybně ten systém je dobrý jako konverzační nástroj. A když opravdu jako máte nějaké potíže, může to být jako prvním stupínkem k nějaké jako lepší terapii nebo prostě jako k sebezhodnocení nebo prostě kladení si otázky, co ještě můžu udělat více pro sebe, abych ten problém vyřešil. Tak v tomhle tom bych to jako viděl jako kosher, ale prostě když slyším, že se lidi jako zamilují do svého internetového nebo do svého ChatGPTového avatára, tak si říkám, jako asi s nimi není úplně něco v pořádku. A není problematicky u toho používání zrovna jako toho psychologa nebo té psychologické pomoci, že tím, že to nemá ty faktické informace, tak nemůže se stát, že to třeba tomu člověku poradí špatně. Takhle. Obecně tyhle systémy nejsou budovány proto, aby byly faktické. Jako ano, oni nakonec těm faktům nějak dojdou, protože se nacházejí v tom veřejném prostředí nebo v tom veřejném systému, ale všichni víme, že to prostě halucinuje. To je jako vlastnost, která tam opravdu je silně přítomná. Ti z nás, co učí na vysokých školách, by mohli mluvit dlouho o tom, jak jim studenti dávají práce, které citují neexistující zdroje. A i když se o tom jako už mluví jako 3 roky, systematicky pořád se dělají ty samé chyby, tak stejně bych se jako obával v nějakých osobních vztazích nebo prostě jakýkoliv oblasti, která je senzitivnější. Je dobré se ptát, co je na té druhé straně, nakolik se mám spoléhat na to, co je na té druhé straně. A stejně jako bych se nespoléhal na jakékoliv nahodilého člověka, aby mi poradil se svýma psychologickými problémama, ale očekávám nějakou expertizu, tak to samé je u těch systémů. Jako to, oni nejsou expertní systémy budované na to, aby s váma tak rozebírali vaše psychologické problémy. Jasně, se ho můžeme rovnou zeptat, aby nám uvařil oběd, určitě.
No dobrá, a když to teda takhle shrnem, tak musíme se teda zaměřit na tu optimalizaci a přemýšlet nad tím, jestli nám ten ChatGPT může pomoct nějakým způsobem vylepšit to, co děláme. Tak na co byste ho třeba použil vy ve svém životě? Pro mě je to hlavně, já ho teda používám mnohem méně, než ho používá jako mnoho jiných lidí. Mm-hmm. Právě proto, že si trošku uvědomují ty jako limity, které jsou tam za tím a nechci to nadužívat. Mm-hmm. Ale já to teda používám hodně pro generování nápadů, generování nějaký úpravu textů. Musím ale říct, že tam jako pořád ještě vidím obrovské limity v tom, jako co to dělá. Jo. Pro nějaké, řekněme, zkracování odborných textů a tak dále. Jsou tam ještě jako pořád limity, které se mi nezdá, že jsou úplně snadno překonatelné, ale ano, tohle jako rychlý první informátor o něčem je to opravdu skvělé. Jako neznám nějakou oblast, potřebuji se nic rychle dozvědět, jaké jsou k tomu optimální zdroje a podobně, tohle je fakt. Jako já užívám jako množstvo takových menších aplikací, které jsou nad stavbami a které se týkají hlavně prostě vědecké práce a opravdu pomáhají. A mohl byste říct, když se teda zaměříme na tu zodpovědnost jednotlivce, jsou nějaké modely, které je lepší používat, ať už třeba z toho důvodu, že mají menší tu energetickou náročnost, anebo jestli i můžeme říct, že ta firma nebo společnost si víc zakládá na tom, aby ty limity dodržovala? Jo, tohle je velké téma, které se teď začíná jako hodně diskutovat. Takzvaná otázka sustainable AI, nebo prostě těch menších modelů. A ty menší modely vlastně znamenají, že jsou často specializovány na nějakou konkrétní oblast, například na tu vědu nebo vědecké poznání. A tím pádem jsou trénovaný jenom na nějakém škálově omezeném počtu dat nebo počtu vstupů. A zároveň se od nich nemůžete očekávat, že překročí hranice té řekněme, disciplíny nebo toho odvětví. A ty jsou rádově šetrnější než prostě nějaký ten univerzální model, který vám stejně dobře odpoví na to, kde je nejbližší kavárna, jako to, jak se přeloží tohleto slovo do svahilštiny, nebo co máte mít dneska k večeři. Jo, takže prostě čím ten model je větší a univerzálnější, tím je energeticky náročnější. A jak jsem už taky mluvil o tom, ta multimodalita taky hraje má velké slovo v tomhletom. A když v březnu proběhla ta informace o DeepSeeku, o tom čínském modelu, tak jedna z těch zajímavostí o tom čínském modelu bylo právě, že oni neměli k dostupnosti asi ani ty nejnovější grafické karty, na kterých se to celé jako staví. To znamená, byl už na úrovni těch zdrojů hardwarových byli jako omezení, ale taky říkají, že to stálo mnohem méně peněz, protože jak si optimalizovali ty zdroje. Jo. A já tady nechci jako obhajovat čínskou technologii, ale chci říct, že zdá se, že máme nějaké nástroje, jak se to dá dělat s mnohem menšími zásahy do energetickými a tím pádem environmentálními, které nás budou posouvat dopředu. A jako existuje množství projektů i tady v České republice, které mají snahu budovat ty menší modely, které jsou asi s ohledem na tu etickou odpovědnost mnohem přijatelnější. Takže byste řekl, že volba toho konkrétního modelu je ten způsob, jaký může jednotlivec ovlivnit? Prostě když jsem kreativec, nebudu používat ChatGPT na... A co byste použil? To já nevím, prostě jsou jako venujeme se jako tomu, co nás zajímá, jo? Prostě jsou mohl bych jmenovat některé firmy jako Midjourney, jako ty produkty jako Midjourney nebo DALL-E a podobně, ale je ten model, který se jmenuje Zulu, který je taky myslím evropský a ten jako o něm se říká, že je pro ty kreativce jako energeticky nenáročný, jako energeticky méně náročný a tak dále, ale zase jako je potřeba se podívat na ty konkrétní údaje a když vás ta oblast zajímá, tak se prostě aktivně ptejte, pátrejte potom, jako který z těch modelů srovnatelných je nebo není přijatelný. Jo, takže si vyhledat tu nejlepší možnost. Hledat tu optimalitu, to, co je prostě dívat se na tu nabídku i přes tu prismu spotřeby, náročnosti a podobně je taky zajímavá cesta. Určitě. No a proč teda tolik lidí používá ChatGPT, když vlastně vůbec není k tomu, co potřebujou? Proč to dělají? To je prostě fashion trend lidí, jako si začnou všichni kupovat stejné oblečení, když to běhne do módy a tak dále. Takhle.
Ono je to přitěžlivé právě tím, že máte jeden nástroj na hrozně moc různých úkolů. Jo, to tady jako zatím nebylo. Prostě když jsem si chtěl něco napsat, potřeboval jsem textový editor. Když jsem potřeboval něco nakreslit, potřeboval jsem jako nějaký balík jako grafického softwaru a tak dále. Teď tady máme nástroj, který a na překlad zase něco úplně jiného. No, a teď tam máme nástroj, který integruje bezpočet různých aktivit do jedné, co může být zajímavé a přitažlivé, ale zároveň to má tuhletu druhou stránku, že pak to jako, čím je to větší, tím je to náročnější a tím je to jako devastujícější. Určitě. A existuje nějaký návod nebo mapka pro mě jako člověka, který chce používat AI na to, která AI je pro mě nejlepší, když chci generovat obrázek nebo když potřebuji editovat text, aby právě se mohla najít ty menší modely, které se tady tím zabývají. A nebo i v té otázce té zodpovědnosti za tu energetiku a ekologii. Jsou takhle, začnu to druhou částí, jsou kalkulátory, které vám ukáží spotřebu, jako nějakou fiktivní spotřebu, ale vlastně počítanou přes to, kolik ty jak ta datacentra fungují, kolik to promptování nebo nějaké úkolování stojí. A je taky zajímavé, že když se podíváte na odborné články z oblasti umělé inteligence, to znamená to, co běžný člověk nečte, ale co stojí v pozadí všech těch modelů a ty různé návrhy těch algoritmů a tak dále, tak oni už vlastně dneska mají víceméně povinnost uvádět, jaká byla energetická náročnost při budování toho modelu. To znamená, ty data jsou k dispozici nějak, jen to vyžaduje jakési jako podrobnější vyhledávání. A pokud jde o ty nástroje, tak existují metastránky, které se věnují různým způsobům využití AI a tam prostě můžete zadat, já mám ten typ problému, co je nejlepší jaký nástroj je nejlepší a ono vám to dá nějakou odpověď. Takže prostě více se zajímat o to, co chci, mě může taky dovést k nástrojům, které jsou mnohem lépe využitelné na to, co a ještě mi můžou vlastně víc pomoct. A myslíte si, že jak byste tohle dostal mezi ty lidi, kteří prostě použijí ten ChatGPT na všechno, můžu si opravit bakalářku a pak mi uvaří oběd prostě, tak jak byste Zatím nevaří, ale navrhuje. Napíše recept, nákup. Ne, tak prostě to je zase, to není úloha těch společností. To je úloha někoho třetího, buď teda regulátorů, kteří řeknou, a do toho se už například ten evropský AI Act, to znamená ten zákon o umělé inteligenci, který byl schválen před rokem Evropským parlamentem jako první regulační systém na světě, regulační zákon na světě, tak on tam má část, která ukazuje, že v nějakém střednědobém horizontu by ty firmy budou povinováni tu informaci zveřejňovat o náročnosti těch svých modelů, ale teď jsem se trošku ztratil. Jo, že... tak ne, tak. Dobrá. No o té náročnosti těch modelů... Nevím, kam se mířil. Právě jsem se trošku ztratil. Jo, to nevadí, nic se neděje. No, bavili jsme se o té zodpovědnosti toho jednotlivce a o tom, jestli jsou jakoby nějaký ty mapky, které by nám říkaly... Ano. Jo, já jsem upozornil ještě na jednu věc, že jestli... Já jsem mluvil prostě, že ty firmy sami o sobě na to upozorňovat nebudou, pokud nebudou donuceni. Takže je to úloha regulátora, ale tak je to prostě úloha žurnalistů, lidí ve veřejném prostoru, nebo prostě influencerů a tak dále, který mají vliv na to a na rozšiřování nějakých informací, tak tady je ideální prostor, rozšiřujte informace o tom, co nás to opravdu stojí, když ty systémy užíváme. Je prostě neštěstím, že tohleto téma zatím není v tom veřejném prostoru více diskutováno. A myslíte si, že by se to mělo třeba zapojit i do vzdělávacích programů, do škol a tak? Protože přece jenom studenti s editací textu a s tou optimalizací mají velké zkušenosti a mohlo by to hodně pomoct tady v tom odvětví. To si myslím, že je prostě cesta, která je mimořádně důležitá. České vzdělávání adoptuje systémy AI celkem progresivně a je tady mnoho neziskovek. Když mohu přihnat prostě po levočku, tak AI dětem je prostě geniální organizace, která už dlouhodobě se věnuje vzdělávání učitelů, ale taky dětí a tak dále. A pokud se jako spolu se zavedením AI ve vzdělávání
budeme zdůrazňovat i sociální a etické aspekty, které jsou s tím spjaty, tak děláme to nejlepší, co můžeme. Ano, ty děcka se to naučí i doma, i od kamarádů a tak dále, ale pokud tomu bude věnovaná jakási kapitola i v jejich obecném vzdělávání, tak je to nejlepší způsob, jak to povědomí navyšovat. A navyšoval byste i povědomí o tom, jak to prakticky používat co nejlépe, jak třeba psát ty prompty. Je to něco, co může mít reálný dopad na to, kolik těch promptů se napíše? Dovednosti promptování jsou sama o sobě kategorie, která je jako vlastně vyžaduje jakýsi formu vzdělávání. Existují už zase nadstavové nástroje, které vám na vaši hloupou otázku dokážou převést na nějaký systém jako rozumnějších promptů, takže to je taky způsob, jak si tuhletu cestu zjednodušit a zamezit jako bezbřehému promptování, které jako vás nikam nevede, abyste frustrováni a tak dále. Ale ano, nepochybně i optimalizace promptování je způsob, jak znížit tu výpočetní náročnost těch systémů, toho neustále opakování těch výpočtů a tím pádem i dopad na životní prostředí nebo na náš svět. A já jsem si ještě vzpomněla, když jsme se bavili o těch Ghibli obrázkách, tak to je zrovna příklad, kdy influenceři, lidi na internetu dostali ten hlas vyjádřit se k tomu a přijde vám, že se to reflektovalo dostatečně, protože potom přece jenom byl ten boom, kdy se ty obrázky začaly generovat a potom nastala situace, kdy to hodně lidí začalo kritizovat. Ale neviděla jsem to na žádných zas tak vyšších pozicích, třeba politická reprezentace se toho málo dotkla, tak myslíte si, že to bylo dostatečný? Věříte tomu, že ta zodpovědnost tam vyjde najevo? Tím prostě, já myslím, že ta odpovědnost, povědomí o tom narůstá. Může to být dáno i tím, že v tomhle konkrétním případu tam byl jakýsi všichni prostě, že to bylo jako hodně, jednak to bylo teda hodně jednostranné, všechno to, jako ty obrázky samozřejmě vypadají dosti podobně, ale spíš mi šlo o to, že lidem začalo hodně vadit, začali se ptát na ty otázky kolem autorských práv a ty konotace, které z toho plynou a že to není tak jedno. Což je vlastně dobře. Což je samozřejmě což je skvělé. Jako, jo? To je něco, co zajímá mnoho lidí, ale tak mám pocit, že prostě narůstá i u uživatelů povědomí o tom, že tyhle ty nástroje nejsou tak zdarma, jak vypadají, mají nějakou svoji náročnost a já se snažím prostě šířit osvětu o tom, aby zbytečné generování těchto obrázků, nebo prostě nějaké nadbytečné, že je eticky stejně problematický, nebo prostě jako když si mám vybrat, zda půjdu do krámku, který mám za rohem, zda půjdu autem nebo pěšky nebo na kole, tak mám nějakou volbu, která když trochu uvažuji o tom světě v širších souvislostech, tak ji nějakým způsobem řeším. Jasně. A mám nějakou odpověď, která mi bude říkat, že to auto používej jenom, když je to opravdu potřeba. Jenom když bude očekávat, že tvůj nákup bude obrovský a bude pro tebe nepříjemné a tak dále, tahat tašky jako 10 tašek nebo tak. Ale v jiných případech, prostě když si dokoupit do krámu jenom hlusku, nepůjdu tím autem. Jasně. A protože vidíme ty dopady možná, anebo jsou víc ale prostě je důležité si... Ale vidíme je proto, že někdo nám říká, že auta že auta mají tuhletu emisní stopu, že mají tuhletu vlastně uhlíkovou stopu, taky prostě je nějaké povědomí o tom, co znamená létání fenomén létání pro obecný vliv na klima. A bylo by dobré, aby se tahleta informace i v oblasti AI jako rozšířila. Já nechci tady nějak úplně strašit. Ta celková spotřeba elektrické energie, nebo která jde do systému AI, je v porovnání s průmyslem nebo s dopravou stále jako velice nízká. Jo? A mohli byste uvést třeba, s čím jsme to mohli tak porovnat, tu energetickou náročnost? Myslím, že ona je jaké prostě je jenom mál procent, jako řekněme 2-3% té spotřeby těch větších krajin, ale taky chci zdůraznit, že v těch zemích, které jsou známe svými datacentry, jako jsou právě Irsko nebo Dánsko v Evropě nejvíc, tak tam 30% energie jde do datacenter. Veškeré elektrické energie. Jo, jasně. Já teda, kdybych byl občanem Irska, tak se ptám své vlády, zda opravdu tohleto je rozumné užívání zdrojů. A je na to Irsko připraveno? Chybí to někde? Zatím ne, ale jako, prostě oni už jako, existuje tam celkem silná
komunitní odezva na tuhletu situaci a oni už se snaží nestavět další datacentra, nebo prostě nebo jsou tam jako velice jasná kritéria, kdy můžete nebo nemůžete postavit další. Jo. Právě protože už to začíná narážet na svoje limity. Jo. No a některé zdroje varují před tím, že do roku 2026 by ta energetická náročnost mohla být až dvojnásobná. Myslíte si, že je to reálný a že budeme řešit problémy s tím, kde tu energii brát? Ona nepochybně bude růst. Zatím nám nic naznačuje, že by neměla růst. Co mimochodem vede k tomu, a to se dá lehce ukázat, v minulém roce většina těch velkých firem z oblasti umělé inteligence uzavřela dlouhodobé kontrakty s dodavateli energií. Co často znamená mimo jiného, že se uchovávají v provozu uhelné elektrárny, které by jinak byly zavřené, nebo se obnovuje provoz, nebo se rozšířuje provoz v jaderných elektrárnách, protože jsou jako celkem dostupné, respektive některé části často jsou zakonzervovány nebo nevyužívány na 100%. A mohli bychom říct, že tam je teda přímá spojitost s tím, že některé ty uhelné elektrárny zůstaly zachovány přímo tady z toho důvodu. To se dá ukázat přímo, ano, jsou údaje, jsou údaje z Německa a tak dále, že a jiných i evropských krajín, kde uhelné elektrárny zůstávají déle v provozu, než by měly, právě protože je zájem o tu energii z oblasti IT průmyslu. A měli bychom to nějak omezit? No, všichni víme, že jestli je tady jako nějaký obrovský průšvih v oblasti klimatické krize, tak jsou to právě fosilní zdroje. A možná v oblasti ty jaderný, když jako mnoho lidí jako skeptické i k jádru a já chápu, proč jsou. Ale je to méně hrozné. Ale je to jako prostě mnohem, v krátkodobém horizontu je to mnohem menší hrozba, než opravdu jako fosilní elektrárny. To v každém případě. A mají teď ty společnosti nějaké omezení na to, jak to, že je můžou nechat v provozu, když už by se měly vyřadit? Protože mají peníze na to, aby to... Jako, ono to dlouhodobu vypadalo, že uhlí přestane být zajímavé, proto čistě z finančních důvodů. Jo. Je prostě pořád těžší ho těžit, musí se tahat, jako v Evropě už téměř žádné není, musíte ho tahat někdy z Asie a tak dále a to se opravdu jako nevyplácí. Jasně. Takže ta elektřina z uhlí přestala být jako vlastně ekonomicky zajímavá, no ale teď tady nový hráč, který má dostatek peněz na to, aby prostě, místo toho, aby jako velkolepě investoval do nějakých obnovitelných zdrojů nebo prostě nějakým jiným způsobem řešil tuhletu situaci, tak tady má nějaký celkem jednoduchý způsob rezervovat si to ještě na pár let, než to nějak jinak vyřešíme. Mimochodem, tam je taky jako zajímavá souvislost, o které se málo mluví. Mnoho lídrů biznisu v umělé inteligenci se snaží investovat své peníze do nekonvenčních zdrojů energie. A když říkám mluvím o nekonvenčních, tak myslím ty, které ještě ani neexistují. Například termonukleární fúze. A jak do nich investují, když je tady ještě výzkumem? Ano, investují do startupů. Prostě termonukleární fúze, my víme, že je to potenciálně nekonečný zdroj velice levné energie, akorát, že nikdo neví, jak to dát dohromady. Jasně. A existují projekty, které v Evropě se už jako mnoho desítek let staví jako velký termonukleární reaktor, který by měl být první, který snad bude mít jakousi rentabilitu. My jich máme bezpočet. Ty tokamaky jsou tady jsou i v Praze a tak dále, ale oni jsou energeticky jako totálně ztrátoví. A to je prostě jenom pokusný nějaký systém. Ale je mnoho startupů, které říkají, že jsou blízko nějakého průlomu do toho, aby se ta fuze stala rentabilní. Já jsem mluvil s mnoha fyzikama, kteří jsou k tomu mimořádně skeptičtí, ale kdyby ten průlom přišel, tak to otevírá nějaké nové možnosti. Ale chci upozornit, jak se na to koukám já jako etik. Že já jsem byl dlouho v tom, a nejsem v tom jedinej, že termonukleární fúze zajistí dostatek elektrické energie velice levné pro všechny na světě. Jo, to je ta vize, kterou tady máme, kdyby se to podařilo. Teď ale hrozí, že když ty patenty budou v rukách těchto několika miliardářů, tak to povede k tomu, že oni to budou používat na svoje pořád větší a větší AI systémy
ale k nám jako běžnému spotřebiteli se to buď vůbec nedostane, nebo dostane po nějakých platbách, které budeme odvádět těmhletěm už i tak dosti bohatým jedincům. A když investuji jenom do toho výzkumu, tak myslíte si, že přímo ten patent něčeho takhle průlomového by mohl padnout do rukou té společnosti? To nepochybně. To jsou prostě to jsou jako oni investují do privátních startupů, které se věnují nějakému výzkumu. Takže přímo cíleně to takhle dělají. Jsem si říkala, co je negativního na investování do výzkumu, ale už to vidím. Investování do výzkumu samo osobně je geniální, ale jenom když se dělá ve veřejném zájmu. A oni to schovají za ten veřejný zájem. To nepochybně. No a já se ještě zeptám teda, ještě jsme se nedotkli, bavíme se teda o tom, že tady já mám nějaký počítač, já si tam zadám ten prompt, on tamhle prostě běží někam a já už o tom vůbec nevím. A dozvím se teda, že běží tamhle do toho datacentra, kde se těží zdrojevě ty datacentra, jaký jsou problémy té výroby a získávání zdrojů. Ano, to je taky jako zajímavý problém, protože na to, aby jakákoliv elektronika fungovala, a to i ten váš lokální počítač nebo mnohem větší počítače, které jsou v dispozici v datacentrech, tak potřebujete vzácné kovy. O nich se jako pořád víc a víc mluví s ohledem nějaké geopolitiku, ale mně o tu geopolitiku ani tak nejde, i když je důležitá, ale jde mi spíš o environmentální zátěž, které tyhle vzácné kovy znamenají, nebo jejich těžba. To je jaká? Mohl byste to a ta je jako neskutečná. Žádný z těchto vzácných kovů se nevyskytuje nikde na Zemi v nějakém jako vysokém procentuálním poměru k hornině, ve které ji nacházíme. To jsou často jednotky procent, nebo dokonce i promile procentu toho výskytu, takže máte velice náročnou těžbu a pak velice náročný způsob těch procesů, které pak vedou k té separaci těch chovů. Ano, ten průmysl je potřebuje v celkem malých množstvích, to jsou jako v tom vašem počítači jsou jako miligramy nebo gramy té substance, ale prostě to, jak se to těží se to samozřejmě často jako v rozvojových zemích, bez jakéhokoliv dohledu, za využití dětské práce a těchto jako nejhorších scénářů, které si dokážeme představit. A které jsou od nás dokonale zamaskovány, protože nikdo o tom pořádně neví, nemluví se o tom. A ještě zatím ta zvláštní geopolitika, teď jsem právě četl, že Čína samotná kontroluje nějakých 40% těžby, ale kontroluje víc než 90% toho procesu separace. To znamená, Čína má absolutní monopol na to, jak se to z té rudy stane nakonec součástí vašeho počítače. Jasně. Takže v tom ta geopolitika je samozřejmě mimořádně důležitá. A myslíte, že i tady ty aspekty té geopolitiky, té dětské práce, těch nejhorších možných scénářů by měly být nějak zohledněny v těch regulacích? Měly by vlastně děje se to už? Jsou ty společnosti nějak zodpovědné za to, jakým způsobem získávají ty kovy? Co jako vytváří tím? Ano a ne. Oni jsou odpovědné ve smyslu, prostě takhle. Obvykle krajiny, ve kterých to těžíte, patří nejenom k nejchudším, ale také nejkorumpovanějším krajinám vůbec, které máme na světě. Tam nějakou pozitivní regulaci čekat nemůžeme. Tam se všechno řeší prostě bankovkama a ústníma domluvama. Co se dá regulovat, a to se zase Evropa nějakým způsobem snaží, je, aby dodavatelé, řekněme, produktů, měli jasnou dodavatelskou stopu toho, odkud co pochází a jak to bylo získáno. Ale ten dohled je těžký. Vy se spoléháte na to, že váš čínský partner to dělá jako správně, on to ale offloaduje ještě na dalších jako 10 firem někde v rovníkové Africe a to je jako velice nelehký proces. Jsem rád, že mnoho firem má upřímný zájem se na to dívat pořádně, ale tak je tady bezpočet dalších, které to švindlují a jasně, jim to jedno. Jako je jim to jedno. A když jsme se bavili o tom, že můžeme optimalizovat, nebo že můžeme vylepšit vlastně to, jakým způsobem používáme tu AI, tím, že ji používáme na to, na co opravdu ji máme používat, tak existuje i nějaký způsob, jak můžeme vyhledat kromě teda těch ekologických aspektů, ještě ty etické a třeba i ty spojené s tím získáváním tady těch zdrojů. Můžeme zjistit, jak ta firma, kterou používám, kterou podporuji, tady na ty podmínky dbá? Těžko.
Jsou asi, já o tomhle to vím méně než o jiných oblastech tohoto tématu. Nepochybně jsou nějaké jako auditní stopy a mnoho neziskovek, které pátrá potom, jak který produkt vzniká. Ale neřekl bych, že to je něco, v čem je naprosto zaručená transparentnost nebo jako nějaká jasná proukazatelnost nějakého vyzdrojování. A jak vy osobně s tím pracujete? Dáváte na to nějak, snažíte se to dohledat, nebo vám přijde, že je to tak nereálný, že to ani nemá jako smysl do toho vkládat tolik energie? Obávám se, že to druhé je jako pravdou. Že takhle. Je asi rozumné ptát se, odkud věci jsou, určitě. Ale je to podle mě mnohem důležitější pro ty velké hráče, průmysl a podobně, který jako potřebují 100 000 součástek nějakého typu a na těch by mělo ležet břemeno dopytování se, odkud to pochází, jak to vzniklo, odkud pochází ruda, z které to bylo, nebo materiál, z kterého to přichází. Takže jako já bych měl tendenci z hlediska nějakého škálování. To spíš dát na ty větší hráče. Prostě dává to na ty zodpovědnost za ty větší hráče, ať se oni dopytují, jak tím něco doputovalo. A přijde vám to, že ta zodpovědnost vlastně za to bude... Protože to může být vůči spotřebitelům, že my na ně vlastně můžeme tlačit, ale zároveň to většinou nebývá tak velký procento, že by to mělo tak velký tlak, ale myslíte si, že ty společnosti sami budou chtít se o tady ty věci zajímat, nebo by tam potřeba nějaká ta regulace? Oni jsou, vždycky je společenský tlak je vždycky lepším nástrojem jakékoliv úpravy než nějaká samoregulace. Jasně, to si myslím, určitě. Že je prostě obecné axiom, které bychom měli uplatňovat téměř kdekoliv. Podle mě stačí, jako když je několik zanítených jednotlivců, kteří se budou dopytovat napříč prostě průmyslem a mnoho takových neziskovek nebo prostě úřadu dohledu už existuje. Takže ty firmy jsou pod jako silným tlakem a taky bych úplně nevylučoval, že část z nich prostě opravdu má zájem měnit ty věci k lepšímu, a snižovat svoji uhlíkovou stopu, prostě aktivně napomáhat tomu systému, jsou nějak, jak se říká, společensky odpovědné a tím pádem si sami dohledávají své dodavatele, dopytují se a pátrají po těch možnostech. Takže ano, tak i v Česku tady jsou prostě sdružení odpovědného podnikání a podobně, kde se sdružují firmy, které upřímně se snaží v tomhletom něco změnit. Dělat nějaký ten rozdíl určitě. No a když já teda zjistím, že to moje promptování tady způsobuje tolik rizik, že tady spotřebovávám vodu, energii, ještě tady v nějakých těch místech, ve kterých je to potřeba a ta voda tam pak kvůli tomu není, tak ještě teda se to z něčeho musí těžit v nějakých těch místech, kde to taky není úplně podmínkově ideální. Tak co já můžu s tím dělat, když to všechno vím, co mám dělat? No ne, tak prostě uvažujme rozumně o hranicích užití nějakých technologií. Stejně jako nebudu zbytečně létat a nebudu si pronajímat privátní letadlo, protože to má úplně nejhorší stopu v poměru jako počtu přepravených cestujících a tak dále. A když rozumně škálujeme rozdíl mezi cestováním někam vlakem, autem a letadlem, tak je to vlastně stejný způsob uvažování, jako uvažování, jaký nástroj užívám k nějakému cíli. Určitě. Takže prostě je to nějak na nás zvažovat si ty možnosti, podívat se na to, zda opravdu potřebují ten typ výstupu, zdroje, operace, abych dosáhl nějakého cíle. A když to dokážu udělat šetrněji, tak a cítím, že na mě je nějaké břímě odpovědnosti za osud tohoto světa, no tak budu konat dle toho. Takže můžeme, když to tak zhrneme, tak budu chtít teda zjistit nějakou otázku nebo provést nějakou operaci. Zeptám se na to, jestli to zvládnu udělat sama líp, jestli to zvládne nějaká jiná služba líp, anebo jestli mi to opravdu pomůže vylepšit tu práci. A když teda zjistím, že OpenAI je to, co by mi mohlo pomoct to optimalizovat, tak vyberu, jaký typ OpenAI pro tu svoji operaci použiju. A to je maximum, co můžu udělat? Myslíte si, že bychom měli vyvíjet nějaký politický tlak, nebo měli bychom se snažit nějak někoho dovzdělávat, nebo i sebe? Určitě jde vždycky i o to, abychom
to jako osobní odpovědnost by se neměla obmezovat na tu moji osobu. Jo? Takže pokud se nám zdá, že v téhleté věci můžeme udělat víc, můžeme prostě se bavit jako s lídři našeho místního biznisu, nebo ovlivňovat politiky, nebo i žurnalisty, ať o tom více píšou, nebo politiky ve tvorbě nějaké legislativy. Já chápu, že ta cesta není jednoduchá, ale prostě koukajme se na to a jako ptejme se, co můžeme, nemůžeme udělat, nakolik ty lokální zájmy nebo prostě zájmy mě jako jednotlivce se dají koordinovat a projevovat na nějaké vyšší úrovni rozhodování, která je vždycky mocnější v tom, jaký dopad její rozhodnutí nakonec bude. No a když to tak shrnu, tak teda, co je pro mě to nejaktuálnější riziko? Mám napřed řešit, že ztratím práci, nebude voda, nebo... Ne, tak jako v našem světě bych řekl, že v některých těch povoláních hrozí, řekněme, alespoň zásadní úprava jejich náplně, ale já bych opravdu momentálně, aktuálně bral jako největší riziko vůbec ty osudy demokracie, osudy... A jak proti tomu budeme bojovat? Osudy zdrojování informací a jeho ovlivňování veřejného mínění a podobně. Jakože já jako jednotlivec si můžu dohledávat ty informace, ale tím vlastně pomůžu jenom tomu informování mě samotné. Ano, prostě tak je tady prostě úkol pro školství, rozvíjet kritické myšlení. Určitě. Je tady obecný, když to řeknu jako velice nehezký, ale tak jako začneme se bavit s těma svýma nepřátelema. Aha. Jako, že, a jak byste to udělal přímo? Tak na to jsou jako, je tam jako, už na to existují nějaké metodiky, prostě i když má někdo jako nejšilnější názory, nebo prostě šíří tady vědomě nějakou dezinformaci, tak vždycky se s ním dá najít nějaká společná řeč o něčem. A zkusím mu to vysvětlit. A prostě pojďme se o tom teda bavit, jen to vyžaduje opravdové úsilí a je to proces na dlouhou trať. Ale je to jako jediná schůdní cesta, protože jinak opravdu hrozí, že ta společnost se prostě rozpadne na nějaké bubliny, které jako budou nakonec skončí v nějaké válce. A to je jedno, zda ta válka bude se zbraněma nebo prostě jenom slovní a útočná. A máte z toho třeba vy strach? Protože jsme se bavili o těch demokratických režimech a dokážu si představit, že třeba budeme mít volby a tady se nějaké méně korektní strany zvolí strategii, pojďme je tady zahambit tady těma videama, pojďme udělat korupci, pojďme vymyslet cokoliv. Máte z toho strach? Toho se opravdu obávám. Toho se opravdu obávám. Na druhé straně vím, že prostě tady zodpovědné orgány, které dohlížejí na kyberbezpečnost, na tajné služby a tak dále, jsou opravdu velice aktivní v téhleté oblasti a doufám, že prostě se to nestane a jestli se to stane, tak se to stane z nějaké, řekněme, třetí strany, to znamená, že to, co je mimo naši kontrolu, nějaký aktéři třetích stran. Jo. Takže si nemyslíte, že by to bylo přímo od těch politických stran, ale spíš od někoho? Ano, to jako ano, takhle. Žádná politická strana si nevezme na sebe přímé riziko, že se nechá takhle strápnit, když se něco takového ukáže. Jako. Ale existuje bezpočet aktérů, kterým tím stranám mohou být nápomocný, nebo prostě jenom zjištně z nějakých zájmů je jim pro ně výhodné narušovat systém, destabilizovat jako takovej, a to už samo o sobě je obrovské riziko. Jo, to určitě. No a tady v České republice je docela velká dezinformační scéna. Myslíte si, že to taky na to bude mít nějaký vliv? To nepochybně. Jaké jsou vaše předpovědi, co myslíte? Ne, jako tak ty volby jsou jako na podzim, už nám mnoho měsíců nezbývá. Tak pak můžeme pokračování natočit, ale jako zatím jsem v klidu, protože já už jsem myslel, že to už začne jako v mnohem větším nějak už teď, ale zdá se, že ten systém to má zatím pod kontrolou. Uvidíme, co samozřejmě může se stát cokoliv a stačí jako jedno opravdu dobře udělané video, aby jako změnilo poměr sil. Tak uvidíme, ale prostě zatím jsem trošku jako víc v klidu. Možná i proto, že jsem se trochu spálil u těch posledních amerických voleb, než jsem si myslel, jako jsem trošku očekával, že jak to dopadne, ale myslel jsem si, že to bude právě proto, že tam bude jako mnohem více dezinfo, mnohem více deepfakes a tak dále. A to nakonec pro to vítězství nebylo ani potřeba. Jasně. Což je vlastně smutný trošku, To je smutný, ale tak to je jiná kapitola. Jasně, no.
No, tak tady se nabízí otázka, že když budeme vzdělávat veřejnost o tom, tak vlastně budeme vzdělávat i tady tu část, která to pak může zneužít. Myslíte, že byste to reguloval i v tom, my jsme se bavili o té regulaci obsahu na začátku, třeba toho videa obsahu, tak dělal byste to třeba tak, že bychom vlastně mohli tu zodpovědnost přenést na ty, je to zjištitelné, kdo jakoby přímo ten obsah vytvořil? Nemyslím jako autora, který to zadal do toho systému, ale zjistíme my, ze kterého toho systému to vyšlo. To se jako ty IP adresy a tak prostě jako, že ten internet je dohledatelnější myslo, než si myslíme, že je. Ano, v nějakém blockchainu a v těchto jako systémech, které jsou přímo budované na to, aby byly co nejvíc kryptické, tak tam je to větší problém, ale jako nakonec my o těch jako zlých aktérech máme celkem dobrou představu, odkud oni jsou, co dělají. A na to, abyste to dělal opravdu kvalitně, musíte mít nějaké velice solidní zázemí, to nebudete dělat na svém notebooku v garáži. Takže prostě zase důvěřují tomu systému, že se věnuje těmhletěm potenciálním hrozbám a pomáhají odhalovat a jako pracuje na tom. Dobrá, no já se ještě zeptám, jsou za vás ještě nějaká rizika, co jsme nezmínili, která třeba jsou i menší, nebo nejsou tak celospolečenská, něco, co třeba vy vnímáte? Pro mě je zajímavá otázka, která tady zatím vůbec nezazněla, a to jsou nějaké úvahy o tom, zda pořád větší využívání těch systémů nepovede nějakému hloupnutí populace. Aha, určitě no. Ale zatím jako o tom hrozně málo víme, ty systémy fungují nějak jako málo, jsou odpovědi, jsou nějaké studie, které ukazují, že možná ano, jsou jiné, které ukazují, že asi ne, ale je to prostě pro mě zajímavá otevřená otázka, co to bude znamenat pro lidskou psychologii. Tohleto offloadování, toho dotazování se. Prostě já stále se cítím jako nějak klidnějc, když si já sám napíšu odpověď na nějaký e-mail, než že bych to jako někam zadával. A je to právě proto, že si potřebují ten mozek trénovat, potřebují jako přemýšlet nad tím, co přesně chci říct, v jaké situaci je zatím nějaká, prostě často si e-maily vyžadují nějakou politickou hru, když odpovídáte nějaké, prostě chcete odpovědět nějak, ale chcete říct něco jiného a tak dále. A to vyžaduje jako si opravdu silnou intelektuální aktivitu, která mě na jedné straně baví, ale na druhé straně vím, že prostě je pro mě prospěšná. Ale taky náročná. A trošku se obávám, že ta generace, která to všechno jako nechá vyřešit ze stolu, tak že o něco přichází. A my zatím nevíme úplně, oč přichází, ale jsem zvědav, jak to teda tady vidím riziko, o kterém se málo mluví, ale a ještě vlastně na to nemáme ani dostatečný výzkum, aby jsme zjistili, jaký to reálný dopady mít bude. Už nějaké výzkumy se začínají v té oblasti dělat, ale jak říkám, nejsou zatím moc průkazné. Jo. A zatím tam nebylo žádné jako větší zjištění. Jsou jako některé, které ukazují, že tím nějak jako hloupnete, ale prostě to se dá nějak kompenzovat. Zatím bych tomu nepřikládal tím předběžným závěrům nějakou jako silnou validitu, ale je čeho se tam obávat. Jasně. Takže se musíme dávat pozor na to, aby jsme všechno nepsali s AI. Ať nejsme zase tak hloupí. A nejde nejenom o psaní, ale prostě obecně, jak si ten život jako plánujeme, jasně, a vůbec jako, jak o něm přemýšlíme. Ale pravda, že teďka je velký trend, třeba, že vidím třeba na Instagramu hodně často, že maminky píšou jako pomozte vám AI zorganizovat domácnost, kdy udělat takový úklid, co nachystat dětem do školy. A to už je takový, že ty organizační schopnosti na tohle jsou docela fakt potřeba. Nedovedu si představit, že už nějakou domácnost s tolika lidma. Takže sice to může hodně pomoct, ale pak se vypne internet a kdo to udělá. Naše babičky měly 13 dětí a zvládali všechno. Nechápu, to vůbec jako klobouk dolů, no. Neměli žádnou AI, nevím, no. Kdo jim plánoval nákup, tak to nevím. A zvládali to všechno bravurně, tak čím neříkám, že měli nějaký ideální život, ale prostě jakože zase se ptejme se, jako dá se to zvládnout bez těch nástrojů, nebo jako jak mi opravdu pomáhají. Jasně, jaké je to opravdu riziko. Dobrá, tak jo, myslím, že jsem to prošli všechno. Máte ještě něco, co byste rád zmínil, co jsem zapomněla? Já myslím, že už... Že jsme to prošli všechno. Jo, tak asi nebudu zdržovat už. Tak já moc děkuji. Jo, taky děkuju. Těším se někdy příště. Jo, určitě. No po těch volbách, tak můžete dělat revizi, jak to dopadlo. Nechceme jenom mě napadat jako nakonec nějaký třeba jako... Jo, tak to bych mohla, vidíte. Jsem to tady tak... Jo, klidně. Tak jo, tak my děkujeme, že jste se s náma sešel, že jste nám to trošku osvětlil. Doufám, že se to dostane k co nejvíc lidem, aby se ta AI nepoužívala tak
na vaření oběda. Já A chtěl byste ještě něco vzkázat? Já děkuji za všechny otázky, které byly položeny. Doufám, že jsem pomohl k osvětlení celé situace. Jo, to určitě. I kdyby to viděli 4 lidi, tak. a spíš jako prostě přemýšlejte. Jo? Když děláte cokoliv, přemýšlejte, co to má za dopady a to přemýšlení vám jako samo o sobě napoví, co a jak je správné nebo není správné. Jasně, no. Takže apel na kritické myšlení, jo. To určitě. Dobrá. Tak jo, tak děkuji.